Aha. Počkej, jo, pojď. Jo, už to vidím, už tam bíhá čas. Tady běž pryč? No, je tu pořádek, je. Lenty! Lenty! Je, krasavička! Krasavička. Rychle za chvilku se ustačil matky pan. A udělej dortovou válku. Udělej fuk. No, počkej, on stojí před nějakým dortem. Antýlko! Přijď si něco. Fuk. No, pozor. A to nestálí. Ať tam foukne. Hajde, udělej fuk. Nebo zakašlej aspoň. Udělej. On bude do toho šahat, no. Tak stůj tam s ní a foukni to za ní. Počkej, ať to letí. Počkej, Kajo. Počkej, no já tě nevidím. Běž dolů. Já tě nevidím za běhu, víš? No tak počkej, já držu. Můžu? No, můžeš. Letí, letí. Ještě Kaj? Jo, a ještě tady ten. Pojď, druhému. A udělej fuk. Udělej fuk. Udělej. Udělej fuk. Fuk. Udělej fuk. Udělej. Udělej. No, tak hasni. Počkej, až počkej. Čekaj mi teď. No, raz, dva, tři, teď. Jupi! Tak, a už se do toho pouštíme. Ještě dárečky musíme. Dárečky dáme. Ještě dárečka máme kolik. Stavte. Co hledáš, Kajinko? Pinzetu. Pinzetu? Jo. Já nevím proč. Abych to mohla chytnout. Mami, Lenka hrabe do zákusku. No, tak to ani nedělá. Lenka ne... Ale jo, může, to je její, že jo? Kajo, vrátej to tě do vina. Čau. Kajinko. To je, dej to ty, Lenko. Ne, dej to ty, jak chci udělat fotku s tebou. Já nemůžu. No, tak mi to dej a já, nebo ne, Kaji, si to kameruj, dědu, a já si ho vyfotím a pak on bude zase. Dokud, že se mi nevybije baterka, budu mám tady slavu. Lentilka. Leontinko. Hezké narozeniny ti přeju. Ať si je zdravý. To bude dareček. Co se toho bojíš? Asi jo. Papa. Lentilko, papa. Jak to velice jsem. Udělej moja. Letí, ona teď vidí úplně, ona má teď jiné jídlo. Udělej moja. No Kaj, teď dej tam ty to. Co? Ne, to Pojďte to někdo. to jí dáme No, já všechno tady. to může, jo. Ty dej tam to. A dej to se tak. No, teď jsme tě tak úplně šokovali, že? Co to je, Lenka, ty z toho ještě nemáš ten rozum. Lentilko. Já ti chci taky popsat na nejlepší tvojeho jednou lačku. Ne, tu máš ode mne. Tady máš. Ukaž to tady na kameru, na to. Počkej, dej to tak, ať jako jí to dej tak, jakože ať to... Ne? Ale otoč to na mě, jak to nevidě, víš? Ne? Lenty. Lenty. Lentilko. No, teď je krásná. Ty jo, to mi vyšlo, počkej. Dívej, to mi vyšlo úplně perfektně. Mhm. Že? Úplně nádhera. Můžu jí to rozbalit? Počkej, Ne, tak víš, ještě mě takové- pojď. Nejlepší se to dělá, když o tom neví ten druhej, no, než... Koho nebo když se vidí
A se vyvíjí baterka. Lenty. Dívej, co mám takový já. Fotit? No. Lety. Lety. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Mama. Mňam, mňam. Ještě- Lentilko, neďánka máš. Neďánka. Neďánej. Ještě jednou. Lety. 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 Jo? Baterky, že? A tak tam je to. Teď jsme tě tak přepadli a ještě taková nevyspalá z postýlky, že? Je vyspala. No ne, překvapená, když